Hody v Polešovicích, které se uskutečnily o uplynulém víkendu, byly i v letošním roce ve velkém stylu. Hodová chasa byla v plných přípravách několik dní, hlavní dění se ale soustředilo převážně na sobotu odpoledne a také nedělní den. V sobotu dorazila krojová chasa do zdejšího amfiteátru, kde se v letošním roce konal nejen kulturní program, ale také se přímo tady předávalo právo. Hodové slavnosti totiž malinko ovlivnily volby. Letos byla taková ta změna v tom, že povoloval jsem letos tady, protože obec byla zavřená díky těm volbám, že se počítali hlasy a nemohli jsme to řešit na obci. Takže taková mimořádná věc letošní. Vážený pane starosto, dnes jsme vás přišli žádat o právo hodové slavnosti pořádat. Za vaše svolení předem děkujem a slibujem, že žádné ostudy neuděláme a právo řádně uhlídáme. A samozřejmě svolení k hodové muzice dám, ale abyste věděli, jak se máte hodové chovat, přečetl bych vám hodové artikule, které musíte dodržet. Celý čas hodů s polem pěkně vycházejte, na rvačky a pití dobrý pozor dejte. Úctu ke starším vždy na paměti mějte. O hodové muzice na pořádek celou dobu dbejte a hodovníky do zpěvu a tance pobízejte. Samotný proces povolování práva ale v ničem neutrpěl. Spíše si návštěvníci, kterých do zdejšího amfiteátru přišlo několik stovek, mohli pochvalovat, že na právo a staršího stárka konečně dobře vidí. A to se většinou v davech před obecním úřadem moc často nestává. Hodová chasa v čele se stárkovským párem Markem Pavelou a Magdou Ketmarovou a mladšími stárky Jiřím Hasoněm a Anou Tringelovou pak roztančila celé prostranství před pódiem. Náležitě tak vynikl počet letošních krojovaných. Tento rok přišlo do chasy asi 11 nových párů, za co jsme strašně rádi, že jsme nemuseli povolávat starší. Celkem v letošní chase je 19 párů. Rekord to není, pamatuju rok, kdy bylo asi 21 párů, ale i tak 19 párů, krásné. Strašně jsme spokojeni, hlavně tím, že se to omladilo a že to bude zase mě dál kdo vést. Se zháněním stárků nebyl v Polešovicích žádný problém. Páry byly domluvené už od loňského roku. Letos jsou v kase 7. rokem a troufnu si říct, že každého, kdo v té chase, kdo začne chodit, že ho to potká. To podstárkování, následné stárkování. A je to taková podsta. Je to podsta, že ten člověk si to může zažít. Jsou na to hrdý, že může být v Polešovicách za stárka. Že se stárky nebývá takový problém jako jinde, výrazně ovlivňuje také obec, která tuto tradici finančně podporuje. Bylo horší, že vždycky hostili vlastně veškeré tady to pohoštění řešili z vlastních peněz, jo, všechno kupovali pro tu chasu i pro ty lidi, co potom chodili tam v neděli, jo, trošku to bylo větší. Ta neděle vždycky byla větší dřív, teď se to trošku uskromnilo a většinou to už nějak podporujeme my, aby vůbec se to mohlo konat, protože někdo prostě těch finančních prostředků se nedostává na to. I ty kroje se musí trošku udržovat, i ty finance na ty údržbu těch krojů, co si stojí. Tradice tak v Polešovicích pokračuje v plné síle. Vyhlášená vinařská obec by se bez pořádné hodové zábavy totiž určitě neobešla.